Na dráze číslo 1 se v této štafetě představí sportovní oddíl plavání Kolín ve složení Barbora Šilarová, Šárka Vosecká, Veronika Puchnerová a Bára Kuchařová. Dráha číslo 2 Kometa Brno ve složení Kateřina Kalášková, Agáta Indrová, Anna Pavlíčková a Dominika Dolničková. Na trojce Jihlavský plavecký klub Axis, Tereza Duchoslavová, Gabriela Váňová, Vendula Dubová a Kateřina Prosecká. Dráha číslo 4 je rezervována pro domácí Slavii VŠ Plzeň, označenou písmenem A, Tereza Polcarová, Kristýna Hausdorfová, Nikol Žurková, Kristýna Štemberová. Dráha číslo 5, klub sportovního plavání Kladno, Adéla Doubnerová, Karolina Kavková, Michaela Sobodová a Věra Drdová. Na šestce další domácí štafeta ve složení Eva Huslová, Lucie Šebestová, Adéla Štěrbová a Petra Hauerová. A na sedmice klub plaveckých sportů Ostrava ve složení Kateřina Šolonková, Veronika Petřeková, Denisa Horáková a Marika Hucová. Jenom pro zajímavost, v této štafetě na prvním úseku jihlavské štafety na dráze číslo 3 plave Tereza Duchoslavová a má tak možnost ještě jednou zkusit pokořit limit 2.05.42. Takže poprosím o podporu pro Terezu. Stáhně, jestli se podaří složit reparát po dnešní vůstovce. 29.24 na 50 metrech, Tereza je samozřejmě v čele, 29.75, dráha číslo 5, to je Kladno, tam je Adéla Doubnerová. Na mezičase 1.01.28, to bude chtít asi velkou podporu. Není to nereálný, ale bude to těžký. Na druhém místě se stále drží. Něco mi tam vypadlo asi. Dráha číslo 5, 1.02.92, tak 1.02.91. Na druhém místě byla štafeta domácí Slavie VŠ Plzeň o setinku. 1.34.04, to je velká výzva. Ještě něco málo zbývá, ale to nebude. 2.07.08 pro Terezu Duchoslavovou. Sice nesplnila limit, ale alespoň dovedla po prvním úseku štafetu na prvním místě, na tom druhém klub sportovního plavání Kladno 2.10.28 a domácí štafeta 2.11.24. Zbývá 600 metrů. Štafeta Jihlavy stále v čele s poměrně výrazným náskokem před domácí Slavií VŠ Plzeň. 3.11.16 na 300 metrech. Ve vodě za Jihlavu Gabriela Váňová, za
Plzeň Kristýna Hausdorfová, za Kladno Karolína Kavková. Hlava bude předávat na první pozici, 4.22.70. Na druhé místo se dostala Slavia VŠ Plzeň a Kladno stále drží bronzovou medaili ve vodě za Jihlavu Vendula Dubová, za Plzeň Nikol Žurková a za Kladno Michaela Svobodová. Že nás čeká ještě zajímavý závod, protože ty rozestupy se zmenšily, je hlava stále v čele. Za jí hlavu do vody skočila Kateřina Prosecká, nicméně za Plzeň velmi rychlá Kristýna Štemberová. Za Kladno je ve vodě Věra Drdová. Na čtvrtém místě je druhá štafeta Slavia VŠ Plzeň pod písmenem B. Čele do poslední stovky obrací domácí štafeta 7.39.70, nicméně jí hlava 7.40.16, ale vypadá to, že Kristýna Štemberová má v tuto chvíli o něco více sil. A Kladno si pravděpodobně bezpečně podrží třetí pozici.
a Kristýna Štemberová s přehledem doplavává pro zlatou medaili. Mistrněmi České republiky v kategorii dorostenek se stává Savají děvčata z domácího klubu. Na druhém místě Jihlavský plavecký klub Axis a na třetím klub sportovního plavání Kladno. Z odstolku rozhodčích létají invektivy, ale zveřejňovat je nebudu. Každopádně já jsem viděl, jak to dopadlo. První Slavia VŠ Plzeň, druhá Štafeta Jihlavy a třetí Kladno. Děvčata, gratulace, ještě tam máme ve vodě štafetu z Kolína, mohutně podporovanou děvčaty z Nymburku. Finále je kompletní a to je pěkný gesto, ano. Děvčata z Kolína taky doplavala svoji osmistovku. Poprosím, děvčata, pojďte z vody, pojďte rovnou i ze startovní plošiny, pokud už jste venku z vody a my vypustíme poslední štafetu a to je 4x200 metrů volný způsob dorostenců a poté vyhlásíme 400 metrů volný způsob dorostence dorostenky.